To je to rodinné. No, my už jsme zkoušeli rozdíkat. No, ale. Šlo to mnohem, mnohem líp. Tolika se nenacopal tuto tady. Už se vás velice podívej na něj, se vrli po autočí. No nebudej se k tím ubližovat. Ale Milone, aby ti vrátil ještě k soslu. To si jim říkáte, že to zkrátil. Tak kdo chytlal. Pomoc, kde je moje dítě? Se s kamarádkou. Dítě, v pořádku. Pomoc je přikrytý. V pořádku. Podekujem. Pomoc. Je to hodně velký, jsem tím asi černý. Lež. To bude na ambu, to asi bude. Máňa, dejka jak ambu, kde jsi si to vás odpustil. Jste všichni v pořádku? Nemojte se, my se k vám hned dostaneme. Pozor, budeme rozbíjet sklo, a? Krucí krční límce, připravíte páteřní desku, a? Musíte mít zakloněnou hlavu, jinak ten zpěták. Jinak jo. To už má jako dýkání ve spreji, jo, ty vole. Jo. Tuto tam není zase až tak nutný, jo. Ten plíšek na tý mase, protože mi slouží hodně na tý mase. To nezrovna nějaký víc. Takže tam potom není to nic. Tak, druhý ještě ke mně, lepředu. Tady pojď. Odsvět tam opatrně vydáme ven. Ano, držíš.
Bacha na hodně desku, jo. Vytočíme a položíme na desku, jo. Up. A. Pojďte si ji pobrat, vytáhněte ven. Pojď. Můžem? Můžete, nohy mám. Dobrý. Máme. Berte prvního pacienta ven. Máš nohy? Jo, dobrý, můžeš. No. Už někdo, ať mi je veme tady. Dobrý. Máš? Podej mi jednu z těch vakuovek, některou, ať můžeme podložit pacienta. Cokoliv. Jdem. Ještě něco pod hlavu. Pod hlavu ne, protože na krušení nec jako by, jo. Jo, mám jak ty. Máš? Tak. A jsou ještě vždycky. Paní, tady je dítě, pořádku, to bude dobrá. Teď už nic nebolí. Teď už nic. To je v rukou. Tak musíme asi tu mě. No, teďka se to budeme bavit, že jo, zjistíme adresu, číslo, konto, bod. Zamlžujete hry od toho brýle, to toho vidím. To se na piču dejte, ale. Co? Na sklo, no. Bude kabrio. Je to rychlejší než komu, pozor. A? Tak je to tak to chci.